Varování, toto video není vhodné pro děti a mladistvé. Čus, veveřáci, já vás vítám u té mikrosérie ze sušáren v severočeském kraji. Uvidíme, jestli se dostane třeba i na Litoměřicko. Každopádně jsme zatím na Žatecku. Pokusím se udělat fakt takovou mikrosérii, dejme tomu pětidílnou, kde si ukážeme vždycky dvě sušárny v dobré kondici, jednu nějakou historickou, s nějakým jakoby textem, co zkusím dohledat, a jednu katastrofu. Máte se na co těšit, protože těch katastrof je tady víc. Je to sušárna prostě vždycky v nějakém dezolátním stavu. A navštívil jsem jich několik a vím, o čem mluvím. Takže jo, tady jsme u první, tu si popíšeme za chvíli. A mám i nějaký fotky z interiéru, takže se na to potom mrkneme, popíšem. Jo. Takže se jdeme mrknout na první sušárnu. Bude to čtyřkomorovka, zachovalá, krásná a co bude dál, uvidíte. Takže sledujte. První sušárna, kterou dnes navštívíme, se nachází v obci Hřivice. Podle katastru nemovitostí patří zemědělskému družstvu a je to klasická čtyřkomorovka. Podíváme se, jak vypadá zvenčí. Celkem zachovala omítka, občas někde teda opadává. Co se podíváme potom podle fotek, uvidíte, že v těch rozích je to vždycky horší, protože už tam chybí svody od okapů a vždycky to v těch rozích vlhne. Co se týká provozu, tak nevím, jestli je provozu schopná, ale dle toho, jak to bylo uklizený u výtahu a ústupu, tak si myslím, že sušárna ještě slouží, když ne svýmu účelu, tak aspoň jako skladovací prostory, což je aspoň takový drobný vysvobození pro tady ty starý sušárny. Co se týče těchto výtahů, tak úplně přesně nevím, jak to bylo s jejich kontrolou, protože myslím si, že nikdo to nikdy nekontroloval, v jakém stavu jsou lana, v jakém stavu jsou závaží, výtahová klec a podobně, ale v každém případě teda je zakázáno přeprava osob, takže si myslím, že pokud by to chtěl někdo vyzkoušet, tak je blázen. Některé sušárny jsou prostě v lepším, jiné v horším stavu. Záleží na tom, jak se o to družstvo nebo majitel vůbec stará. Spousta sušárn dostala novou příležitost, novou šanci na život, tím, že se to přestalo na nějaký skladovací prostory, nebo prostě si to nějaký soukromý uživatel přizpůsobil pro sebe. Dost často na těchto vysokých sušárnách bývají umístěny vysílače různých operátorů, takže proto jsou tyhle sušárny někdy dost udržovaný. Tahle ta je tak středně, jak říkám, nevím, jestli je užívaná, ochmelé nebo ne. Potom nějak pátrat nebudu, to nechám osudu. Každopádně jdeme se podívat teda na fotky a potom se vrhneme na další sušárnu. Právě jsme se dostali na místo, kde se podíváme na jednu historickou sušárnu a ten text, který budu tady předčítat, tak není můj výmysl, je to autor Daniel Cibulka, nějaká bakalářská práce. Já jsem si to jenom vypučil, na internetu je to volně ke stažení, takže jdeme na to. Důkazem, že sušárny Chmele nebyly stavěny pouze ve funkcionalistickém směru, je sušárna Chmele v Trnovanech na Žatecku. Sušárna pochází roku 1908 a nachází se na severozápadním okraji Čbánska. Budova sušárny je architektonicky zajímavá a postavil ji místní movitý podnikatel Franz Mina Hasman. Stavba je postavena v neogotickém stylu. Stav budovy je velmi zachovalý. Zvenku je kombinováno omítané zdivo s neomítnutým zdivem z tmavých režných červených cihel anglického stylu. Na přední straně budovy je na střeše asi 5 metrů vysoká věž, která sloužila k odvětrání sušícího vzduchu. Z boční strany budovy se nachází okna zakončená
pneumatickými oblouky. Uvnitř budovy je k vidění i malá část původního vybavení. Nachází se zde například kamna, která sloužila k vytápění. Také je zde možné vidět původní dřevěné schodiště. Největší místnosti jsou prázdné. Prostory pro sušení chmelu jsou poměrně malé, nejspíš kvůli rychlému proudění vzduchu a díky tomu byl chmel usušen rychle a efektivně. Tato sušárna je pro Džubánsko netypická a nezapadá do vzhledu ostatních sušáren. Je možné, že se budoucnost stane architektonickou památkou. Historickou sušárnu můžete vidět na fotografiích nebo na krátkém videu, které jsem zachytil. Celkově tato sušárna, jak jsem říkal, patří soukromému vlastníkovi, čili není možné se do ní jen tak podívat nebo do jejího okolí. Pokud bude někdy v budoucnu možnost tuto sušárnu navštívit, což samozřejmě se pokusím, tak bych rád viděl i interiér a samozřejmě bych to ukázal i na videu. Zkusíme, uvidíme, jak to dopadne. Takže my jdeme na další sušárnu a to další čtyřkomorovka. Tak jsme se posunuli zase o kus dál, navštívili jsme sušárnu v obci Kněževez. Je to sušárna s rovnou střechou montovaná z nějakých panelů. Sušárna celkově působí zachovalým dojmem, takže si myslím, že sušárna slouží jako nějaký sklad, pokud ne k sušení chmele, což si myslím, že asi ne, protože podál stojící kontinuální sušárny, chcete-li pásovky, tak samozřejmě jsou rychlejší, modernější. Bohužel v čase záznamu tohoto videa foukal dost silný vítr, takže komentář jsem musel namluvit v pohodlí domova, ale to si myslím, že nesnižuje nějak kvalitu videozáznamu. Bohužel sušárna zvenku nenaznačuje vůbec, kdy byla postavena, jestli to bylo už v 90. letech, v 80. 70. Běžně tyto komorové sušárny byly stavěny během 60. 70. let, ale bohužel u této opravdu nevím. Je pravda, že těchto panelových sušáren nebo tohoto typu se tolik na našem území nenachází, i když jak se přesvědčíme v dalších dílech, tak se pár těchto sušáren nachází hlavně ve Středočeském kraji. Takže jak už jsem říkal, sušárna působí zachovalé a myslím si, že i to vybavení, pokud je tam, tak by mohlo být funkční. Pokud víte nějaký bližší informace k této sušárně, tak samozřejmě budu rád za jakýkoliv komentář nebo zmínku. Ještě tak poslední poznatek, co bych měl k této sušárně, takže se mi zdá, že tam jsou ty patra o dost výš, jak v klasický komorový sušárně, protože když se podívám, tak ty spodní okna jsou opravdu vysoko, to je 2,5-3 metry. Tak nevím, myslím si, že ten interiér musí být hodně zajímavý, takže za návštěvu tady ty sušárny by byl opravdu hodně vděčný, pokud byste někdo dokázali zařídit. Tak to by byla teda sušárna v Kněževci a my se pomalu blížíme do finále. Ještě nějaký fotky. Připravte se na poslední zážitek a ten bude stát za to. Cože Hošani, jsme na Lipně a docela jsem šokovaný, jak to tady vedou. Protože co se týče chmele, tak mně přijde, že tady nefunguje už vůbec, ale vůbec nic. Protože když se podíváte, tak za první sušárna je úplně, ale totálně v hajzlu. Ta střecha, to je úplně masakr. To se týká tadyhle česaček, tak tady ta je vykuchaná. Tam vím, že se navážel chmel a dopravníkem se to naváželo do pásovky, do kontinuálky. Ale ta už asi nejspíš taky nefunguje, si myslím, protože tadyhle ta česačka vedle, tak ta vypadá, že už je taky vybrakovaná, že tam není vůbec nic. Takže vůbec nevím, jak to tady je s chmelem teďko, ale myslím si, že už asi nic moc. Tady se podívat dál. Ale v kontinuálce, jak to vypadá, tak ještě něco je. Jako minimálně tam je to patro.
Ale nevím, jestli teda to funguje, jestli sem naváží chmel odjinud. Tady mimochodem stojí malingotka, nebo baboset, co tomu taky říká tady. Takže takhle. A se dáme podívat teda na štyrkomorovku. Tak, štyrkomorovka úplně totál konečná. Tohle už nezachrání prostě nikdo. Když se podíváte, jak se tady ta komora rozpadá, tadyhle střecha, ta už úplně spadla. Tam je nádrž jinak s mazutem. On bejvá tam. Pojďme se tam mrknout. To je katastrofa. To je totál likvidace. Tady jinak bejvala nádrž s mazutem, stupným olejem. A tady vedle. Tak v těchto těch místech jsou stejně jako v Lipenci jste viděli. Tam ta sušárna na to, že tady má střechu. Tak je ještě zachovala. Tady je to úplně vybrakovaný. Tady mají být ty dva generátory, nebo ty dmychadla, který potom ženou ten teplý vzduch. Tadyhle do těch komor. Ale ty vole, to se rozpadá. Já mrknem tady dovnitř. Tam bude tři podělat bordelu, jak to tak bývá. Nějak přízemní patro, sušárny. Projdeme dál, tady je další komora. Tady je spousta bordelů, bordel, bordel, všude bordel, proč ty lidi to neodvezou někam do sběrného dvora do prdele. A další komora. A poslední. Ale jak to tak vidím, to je šílený. Tady už se naváží jenom bordel. A co si pamatuju, a jak to víte, že to mám ve hře udělaný, tak tady byly ty vraky kombajnů, traktorů. A jinak tak to vypadá. Omítka opadává. Už to opršelo všechno. Katastrofa. Fakt katastrofa. Záchod už někdo odevřel. Jestli se dostanu někde v nějaký sušárně. A jak je tady suchý záchod. Jedna taková místnostka. Tady vlastně nahoře jsou potom schody. Nahoru. A tam se asi nedostanu tentokrát. Tak, přes tyhle rozkopané dveře jsem se dostal dovnitř. Takže zabezpečení úplně nula. A bohužel už to nevypadá, že by se to dalo zachránit. Fakt je to totál. Tady naházený nějaký lednice, nábytek. To je prostě fakt totálka. Tady dokonce výtahový dveře ukradli. To si děláš prdel. Já myslím, že je něco vidět na tom videu. Výtahová šachta, výtah. Vypadá, že bude úplně nahoře. Takže závaží je tady.
Není tady tráva trochu. Tady si pamatuju vzadu, že bývala taková ta kancelář. Tady v těch místech. To viděli podle té podlahy. No masáž. Tak zkusím se podívat opatrovej, jestli to půjde. No, nevím, jestli tady bere někdo dřevo na zátop. Myslím, je to asi motorovku braný. Já se teda budu držet těch pilířů. Nic moc. Mezi námi děvčaty, nic moc. Radši to vezmu potom středovým. Tak. Zhruba tady. Tyba, ta podlaha je sežraná jak svině. To nevím, jestli mám riskovat, jako. Tady mezi... Mezi těma pilířema. Tady by měl být betonový sloup. Tak uvidíme. Snad se nepropadnu. Dobrý. Dobrý, prošel. Prošel, dobrý. Tak. Jsem tu. Tak druhý poschodí. To je bordel. Neskutečný, šlapat tam nebudu. To fakt riskovat nebudu. A vidíte, tady aspoň rozdíl v těch schodech. Oproti Lipenci. Že tady jsou takovýhle betonový. Ojojojojojojojojo. Do prdele práce. Tady jsou vytáhané jinak ty vozejky. S těma sejtama. No do prde. To je šílený. Poslední patro. A tady vidíte tu zkázu. Tak tady jsou ty čtyři komory. Ale tam už se nikdo nedostane. Ty krása. To je neskutečný. Řekněte mi, který družstvo to necházejí takhle daleko. To je šílenství. Tak jo, zatím se s vámi loučím. A šokovaný vypínám. Tak, takže to bylo asi poslední video z dnešního tripu po sušárnách, tady těch komorových sušárnách. Tady to byl úplně žalostný, úplně nejhorší snad pohled, co jsme dneska mohli vidět. Každopádně podívejte se sami, jak to může dopadnout v zemědělském družstvu s těma věcma, s nástrojema, strojema, česačkama, sušárnama, ze vším prostě. Je to neskutečný, kam to ty lidi nechají zajít. A doufám, že tady těch družstev je míň a míň, že se ještě třeba jenom něco zachová. Takže my se uvidíme u nějakého dalšího dílu.
a doufám, že budeme pokračovat. Pokud máte nějaký tip na nějakou sušárnu, kterou můžeme skouknout třeba i zevnitř, legálně samozřejmě, tak budu jedině rád, když mi napíšete do komentářů nebo na e-mail nebo Facebook, kamkoliv. Tak jo, díky, že jste sledovali a zase teda příště u dalšího dílu ze sušáren. Se mějte. Čus.